vás všechny u svého prvního videa. Dečku začneme na 8 řetiskových ok. Tak 8 řetiskových ok spojíme do kroužku. A můžeme začít první řadu. 5 řetiskových ok. A jeden krátký sloupek. Zase 5 řetiskových ok. A jeden krátký sloupek. Tento vzor uděláme do kroužku 8krát. Třikrát. Čtyřikrát. Pětkrát. Šestkrát. Sedmkrát. A pozor, poslední, protože potřebujeme, aby nám příze zůstala nahoře na práci, tak uděláme 2 řetiskový oka a dlouhý sloupek. A první řada je hotová. Druhá řada. Jeden krátký sloupek. 5 řetiskových ok. Které přichytíme krátkým sloupkem do dalšího obloučku. Opět 5 řetiskových ok a krátký sloupek do toho samého obloučku. 5 řetiskových ok a krátký sloupek do dalšího obloučku. 5 řetiskových ok a krátký sloupek do toho samého obloučku. 5 řetiskových ok a krátký sloupek do dalšího obloučku. 5 řetiskových ok a krátký sloupek do toho samého obloučku. A pokračujeme v práci.
u posledního obloučku, kterého jsme začínali. Jeden krátký sloupek do posledního obloučku a teď, aby jsme doplnili práci, 2 řetízkový oka a dlouhý sloupek do krátkého. Druhá řada je hotová. Řadou jeden krátký sloupek pro začátek a 5 řetízkových ok. Krátký sloupek do obloučku a 5 řetízkových ok. Krátký sloupek do obloučku a 5 řetízkových ok. A opět krátký sloupek do obloučku a 5 řetízkových ok. Takto jedeme celou řadu. A na konci řady uděláme 2 řetízková oka a dlouhý sloupek do prvního krátkého sloupku. Tím nám příze zůstane opět nahoře na obloučku. Čtvrtá řada je stejná jako předchozí. Takže jeden krátký sloupek do obloučku a 5 řetízkových ok. Krátký sloupek do obloučku a opět 5 řetízkových ok. A pokračujeme až na konec řady. Pro ukončení čtvrté řady uděláme 2 řetízková oka a jeden dlouhý sloupek do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. A čtvrtá řada je hotová.
Pátou řadu začneme stejně, uděláme jeden krátký sloupek a tentokrát místo 5 bude 6 řetízkových ok. A krátký sloupek do následujícího obloučku a zase 6 řetízkových ok. A krátký sloupek do následujícího obloučku a zase 6 řetízkových ok a krátký sloupek do následujícího obloučku. Tak to dokončíme a pracujeme až na konec řady. Jsme na konci 5. řady a pro ukončení řady uděláme 3 řetízková oka a jeden dlouhý sloupek do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. 5. řada je hotová. Tak pokračujeme 6. řadou. Uděláme krátký sloupek a 7 řetízkových ok. A krátký sloupek do dalšího obloučku. Opět 7 řetízkových ok. A krátký sloupek do dalšího obloučku. Sedm řetízkových ok a krátký sloupek do dalšího obloučku. A takto pokračujeme až na konec řady. Jsme na konci 6. řady. Uděláme 3 řetízková oka a jeden dvakrát nahozený sloupek, který píchneme do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. A máme ukončenou 6. řadu. 7. řada. Krátký sloupek do obloučku a 8 řetízkových ok. A krátký sloupek do následujícího obloučku a opět 8 řetízkových ok. A krátký sloupek do následujícího obloučku a opět 8 řetízkových ok a krátký sloupek do následujícího obloučku. Takto pokračujeme až na konec řady. Konec 7. řady. 3 řetízková oka a dvakrát nahozený dlouhý sloupek píchneme do krátkého řetízkového oka, kterým jsme začínali. Osmá řada. Jeden krátký sloupek
na začátku 8. řady a 9 řetízkových ok. Krátký sloupek do dalšího obloučku a opět 9 řetízkových ok. Krátký sloupek do dalšího obloučku a 9 řetízkových ok. A takto pokračujeme až na konec řady. Konec 8. řady. Tři řetízková oka a 3krát nahozený dlouhý sloupek, který píchneme do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. Konec 8. řady. Devátá řada. Opět začneme krátkým sloupkem a následuje 10 řetízkových ok. A krátký sloupek do následujícího obloučku. A zase 10 řetízkových ok. Krátký sloupek do dalšího obloučku a zase 10 řetízkových ok a krátký sloupek do dalšího obloučku. Takto pracujeme až na konec řady. Jsme na konci 9. řady, uděláme 3 řetízková oka a 3krát nahozený sloupek, který píchneme do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. Konec 9. řady. Desátá řada. To bude poslední řada z řetízkových ok. Takže začneme. Jeden krátký sloupek a 11 řetízkových ok. Krátký sloupek do následujícího obloučku a 11 řetízkových ok. Krátký sloupek do dalšího obloučku a 11 řetízkových ok. A opět krátký sloupek do dalšího obloučku a takto háčkujeme až do konce řady.
Jsme na konci 10. řady. Uděláme 4 řetízková oka a jeden 3krát nahozený dlouhý sloupek, který píchneme do krátkého sloupku, kterým jsme začínali. A 10. řada je hotová a to je poslední řada z řetízkových ok. Poslední 11. řada. Začneme krátkým sloupkem a teď budu následovat 3krát nahazované dlouhé sloupky, které píchneme vždy do středu předcházejícího krátkého sloupku v minulé řadě. Dohromady jich bude 9. Takže máme 1, 3krát nahodíme, druhý, 3krát nahodíme, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý a poslední, 9. Krásný vějířek je hotový. Teď krátký sloupek doprostřed obloučku. A opět budeme dělat 9 3krát nahazovaných dlouhých sloupků vpíchnutých do tohoto oka. Takže 3krát nahodíme. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. Sedmý. Osmý. A 9. A opět jeden krátký sloupek doprostřed obloučku. A pokračujeme. Opět 9 3krát nahazovaných sloupků do tohoto krátkého sloupku. Takže 3krát nahodíme. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý.
šestý, sedmý, osmý a devátý. Tak další oblouček je hotový, teda vějířek a zase krátký sloupek do obloučku. Takto pokračujeme až na konec řady. Poslední vějířek pro ukončení řady. 3krát nahazovaný dlouhý sloupek, celkem 9krát. Po třetí. Po čtvrtý. Teď je pátý. Šestý. Sedmý, osmý a devátý. A pevným okem se přichytíme k prvnímu krátkému sloupku. Zakončíme. A dečka do lapače zlých snů je hotová. Ještě začistím ukončený provázek. Tento provázek můžeme zatím nechat, protože lapač zlých snů bude mít uprostřed korálek, takže tuto šňůrku začistíme až později. A teď tu mám připravený kruh už s přichycenou dečkou, takže takhle to nějak bude vypadat. Dečku máme uháčkovanou, takže si omotáme kruh. Vezmeme si silnější bavlnu. Uděláme uzel. A omotáváme. Stáhneme k sobě, aby nebyl vidět lesklý kruh a aby byl krásně omotaný. Tak to pracujeme až do konce. Jsme na konci kruhu.
zase stáhnu. A krásně domotám i poslední kousíček. Tak, odstřihneme. A uděláme uzlík. Raději 2. Tak, kruh je omotaný. A teď si vezmeme dečku, kterou za pomocí šňůrek přichytíme do toho kruhu. Jde o to, aby se nám nehýbala a byla přesně umístěná ve středu, takže si ji přichytíme. Na pomoc jsem si vzala provázky a budeme přichycovat vždy za jednotlivé vějířky. Nemusíme za všechny, stačí jenom za pár. Ukážu vám jak. A přivážeme ke kruhu. Tady bude šňůrka na zavěšení. Odpočítáme přesně ten prostřední. Tak, myslím, že to je akorát. Teď chytneme další 2 strany. Takhle si to přichytíme proto, aby jsme dečku měli rovně. Doufám, že to mám rovně. Když máte kruh bílý, neomotaný, tak tam je to snazší, protože tu dečku si můžete po tom kruhu posunout. Tam to jde, ale pokud je kruh omotaný, tak tam, když pak přichytáváte dečku přímo ke kruhu, tak tam už s tím nehnete. Takže proto je potřeba to takhle přichytit, aby byla dečka pravidelná. Tak. Myslím, že je to prima. A v pořádku. Tak a můžeme pokračovat. Dečku přichytíme tou samou bavlnou, kterou jsme omotávali kruh.
Kruh má 18 cm, my nemusíme provázek měřit, stačí, když si takhle dvakrát od oka odmotáme, dvakrát kolem kruhu, ustříhneme a tímto provázkem přichytíme dečku. Na pomoc si vezmeme slabý háček, kterým budeme rozvazovat uzlíčky, a silný háček, kterým si budeme přidržovat niť. Takže rozvážu první uzlík. A přichytím. Raději 2 uzly. Protože jsou vějířky trošku dál od sebe, uděláme jeden omotaný steh mezi vějířkama a dalším přichytíme vějířek. Zase mezi, zase vějířek, zase mezi, zase vějířek. Takže mezi, píchneme do vějířku, doprostřed a protáhneme šňůrku a přidržíme. Zase mezi. Teď si uvolníme pomocný provázek. Chytneme vějířek v půlce a protáhneme. Zase protáhneme mezi vějířky a zase chytneme vějířek. Zase mezi vějířky. Snažíme se provázek trošku přidržovat, ona dečka je malinko menší, takže nám krásně vyniknou u lapače snů šňůrky, kterými jsme přichytávali. A zase mezi. A zase do vějířku. Takto pokračujeme až kolem dokola, až na konec kruhu. Jsme na konci kruhu, přichytávám poslední vějířek. Tak a poslední píchneme do toho samého středu, kde jsme začínali. A protáhneme v něm. A nakonec zase pro ukončení 2 uzly. Tady se mi to kousek povolilo, takže si přitáhnu. Tak. Jeden uzel, druhý uzel a dečka je přichycená. Doufám, že vám šla práce dobře. Máme připravenou dečku v kruhu a v dalším díle vás naučím, jak krásně zavěsit peříčka.
Přeji vám krásný den a uvidíme a uslyšíme se při druhém díle. Ahoj!